Již tradiční akcí se školním rokem 2016 až 2017 rozloučili žáci z dětského domova Paprsek v Mariánských Lázních. Program rozlučkového odpoledne připravují sami žáci a pravidelně se akce účastní i zpěvák a hudebník Petr Vondráček. Mají připravené nějaké písničky, tanec, pohádku. Samozřejmě si s Petrem zaspíváme. Přislíbil nám účast i starosta, který si s námi taky zahraje na kytaru. Já si myslím, že jsem tady zhruba plus minus po sedmé, maximálně po osmé a minimálně po šesté. Ale myslím, že sedmička je to správné číslo, to šťastné číslo, tak to sedmý ročník téhle krásné akce tady v dětském domově v Mariánských Lázních v Paprsku, jehož jsem patronem. Je to super z toho důvodu, že já snad svojí troškou domlí nemůžu přispět tomu, aby ty děti třeba jenom částečně byly motivovaný k tomu, že začnou cvičit třeba na piano nebo na kytaru. Proto přijedu. A oni vidějí nějaký ten obličej z televize, že jo, a řeknou si, hele, tak když budu cvičit jako on, a já to s nima probírám, že si povídáme, tak bych to třeba mohl taky dotáhnout někam takhle až do té televize. Nejdříve proběhne program, kdy tedy děti se zúčastní té kulturní stránky akce, pak se většinou hraje fotbal, opékají se buřty. Že všichni vezmou, co je po ruce a vlastně hrajeme a zpíváme všichni nějakou písničku, která se předtím určí. Co Petr Vondráček dětem zaspívá? Nějaký písničky sám, teda svoje, co hrajem s Lokomotivou, s mojí kapelou. Well, come on baby, baby you can't go home. We're faking, all that are shaking, oh no. I said come on over baby, we got a kicking in a ball. Most of the honey, come on over baby, we got a beautiful heart. Pak bych chtěl naučit jednu písničku, která vypráví o kráse karlovarského kraje, karlovarského kousek, respektive o kráse karlovarských žen. Jmenuje se Jedu do Varu a tu dostanou úkol, aby se to do příštího ročníku naučili. Jedu po starý, jedu na Vary, dálniční známka chybí, nejsou krejcary. Jedu do Varu, ve svým kočáru, z každý těch dězdě možno vstřetit co v páru. Vždycky, když sem přijdu, tak zde vidím, jak jsou všichni nabíti tou pozitivní atmosférou, jak společně pracují na tom programu, který na závěr takhle školního roku odprezentují sobě navzájem a i hostům. Občerstvení připravovali tety s dětmi a opravdu se děti podílely teda velkým způsobem. A tak mě napadlo, že příště by bylo hezký, kdybyste přišli i den předem a viděli všechny ty děti, jak pracují, jak se na to těší, jak kluci chodí v zástěrách a pečou koláčky. Myslím si, že je to takové dobré zpestření na závěr školního roku a myslím si, že to udělá i dětem z dětského domu radost. Určitě, moc se nám tato akce líbí a děti se na ní vlastně těší už několik měsíců dopředu.